Teď bychom v managementu začali téma rozhodování. Rozhodování je strašně důležitá, ale zároveň taky hodně ošemetná věc. Proč? Je to z toho důvodu, že pochopitelně každý z nás se neustále rozhoduje. Já jsem se musel rozhodnout, jestli natočím tohleto video, vy jste se museli rozhodnout, jestli to video vůbec zapnete. Neustále se rozhodujeme, prostě neustále o různých věcech, každý den. No, ale je to otázka, že jakoby to rozhodování nemusí mít vždycky úplně stejný dopady. Co tím myslím? Myslím tím to, že když se rozhoduje prostě člověk jakoby sám za sebe, tak si vždycky ten člověk nese ty výsledky toho rozhodnutí vlastně sám, to znamená, nebo ty důsledky toho rozhodnutí sám. To znamená, že pokud já prostě se rozhodnu, že tamhle půjdu do kina a řeknu si, jo, půjdu tady na ten film a ten film se mi nebude líbit, tak prostě je to jako moje chyba, protože já jsem se tak rozhodl. Problém je, že když se rozhodne manažer, tak manažer se rozhoduje o tom, co třeba bude dělat celá ta firma, jaký cíle bude mít stanovený, jakým směrem půjde. No ale když se rozhodne špatně, tak to taky tu firmu může stát docela dost, protože ta firma třeba může skončit. A tím pádem skončí i všichni zaměstnanci, to znamená, ten manažer v podstatě rozhoduje jakoby tím, nebo tím, že dělá nějaké rozhodnutí, tak tím vlastně rozhoduje i o těch ostatních. A potom, když se to rozhodnutí prostě nevyvede a skončí to špatně, tak to odnesou i ostatní lidi, což je jako už docela jakoby závažnější problém, než když si v kině vyberete špatný film. Takže to je vlastně rozdíl jakoby třeba manažer a prostě člověk, který rozhoduje jenom sám za sebe. Je to skutečně rozdílný. Proč se jakoby o rozhodování vůbec bavíme? Možná víte, že existují takzvané manažerské funkce nebo manažerské činnosti, se tomu říká. A ty manažerské činnosti jsou zpravidla rozhodování, plánování, implementace, organizování a kontrola. My se asi tak nějak o těch manažerských funkcích o tom budeme postupně bavit. A teď právě si všimnete, že jedna z těch manažerských funkcí je rozhodování. Říká se, že rozhodování je víceméně jedna z těch nejdůležitějších manažerských funkcí. Proč? No, protože to rozhodování postupně prostupuje i těma všema ostatníma. Říká se, že rozhodování úplně nejvíc najdete tady v plánování, kde prostě se musíte rozhodnout, co vlastně budete dělat, ale rozhodování prostě prostupuje úplně všema těma manažerskýma funkcema. Ještě jenom připomenu, že ty manažerské funkce zase jsou jakoby různě pojatý v literatuře, to znamená někdo tam ještě řadí třeba tady komunikaci, někdo ještě informační technologie a tak dále. Ale tohleto by mělo být takový ten základ. A to jenom tak na okraj. Takže vidíte, že jakoby jedna z těch manažerských funkcí je skutečně rozhodování. Tak, protože manažeři se vlastně rozhodují každý den a prostupuje to všemi těma funkcema, tak se říká, že někdy to rozhodování, že se označuje jako že je to vlastně synonymum řízení, protože ten management je prostě o tom řídit, takže v podstatě je to o tom rozhodovat se. Říká se, že to rozhodování má vliv na prosperitu firmy, což jako asi dává smysl, prostě pokud se špatně rozhodnu a ta firma zkrachuje, tak to asi nebylo úplně dobrý rozhodnutí a prosperita firmy je asi nulová. No ale pokud se dobře rozhodnu, třeba někam dobře investuju ty peníze jako manažer, tak asi to bude mít pochopitelně vliv na prosperitu firmy, což je asi tak jak jako logický. Prostě dobrý rozhodnutí, když prostě vedou k dobrým výsledkům, tak to vede potom k prosperitě firmy a ta firma je v pohodě. Takže to jako asi dává smysl. No ale pak je problém v tom, že jestli to rozhodování náhodou není z části taky umění. Ono se říká, že skutečně rozhodování z části, když se zase bavíme o těch manažerech, tak skutečně z části prostě umění je být schopný se prostě rozhodnout. Jsou lidi, kteří se jako rozhodují delší dobu, někdo se rozhoduje kratší dobu, někdo je prostě víc impulzivní a tak dále, ale prostě hraje tam vždycky roli i ta osobnost toho člověka a jako z určitého hlediska. To není jenom o tom, že se rozhodujete jenom podle informací, které máte, protože většinou nemáte pro to rozhodnutí úplně všechny mega super informace, úplně jako detailní, tak jak byste potřebovali. Otázka je, i kdybyste je měli, tak jestli to nebude takový kvantum informací, že se tomu prostě nevyznáte, ale prostě máte nějaké informace. No a když se jako rozhodujete, tak tam vždycky promítáte nějakou svou vlastní intuici. Jakože si prostě cítíte, že třeba tohle řešení je, nebo tohle to rozhodnutí, že byste ho měli udělat takhle, tak ho tak uděláte. I když jako proto nemáte žádný jako úplně důvody jako
že ty informace vám všichni říkají, jo, udělej tohle rozhodnutí, ale třeba vám jen naznačují, jo, tohle rozhodnutí by mohlo být dobrý, tamhle to druhé rozhodnutí, no, taky třeba, ale vy prostě cítíte, jo, tohle rozhodnutí by mělo být správný. To znamená, prostě to rozhodnutí opravdu můžete dělat jako na základě nějakých vlastních pocitů, nějaký vlastní intuice, to znamená, z části to určitě, to rozhodování je i umění. Takže tohle to byl jenom takový krátký, rychlý úvod do problematiky rozhodování.